Čau, vítejte u dalšího videa. Tohle je záznam z Kiku. Jestli se chcete podívat na stream, odkaz bude dole pod videem. Ok, jsme tady. Grafton Farmhouse. A nová knížka, ty kráso, taková bychle. Aura... Jaminus, asi hádám. Spiritus. Pro mě je ten Švabach tak šíleně nečitelný. A... Ale přečtu. A zdeník úkolů. Jo, máme se na 3 kosti. Jo, tak to pak jo. To pak chápu. Takže. Charny Young. To bych tipnul třeba právě na Thai. Dobrá, Charny Young, co to může být? Že by to Merko třeba zrovna? Uvidíme. Takže, senzor pohybu, svíčka a přítomnost ducha. Pědek. OK. Tak ono, s touhle výbavou už to taky nebude takový problém, co si budem, doufám. A jestli jo, tak to bude problém. Pojistky jsem se chtěl podívat, já jsem věděl, že na něco zapomínám, ty jsou nahoře. Tutru, jen pojď, jen pojď, jen pojď. Linku nevidím. Já popravdě docela rádi jsou pojistky nahoře. Je to divný, zase máme otevřeno. Proč? Pojistička! No tak to je ale krásné. Rovnou kostičku takhle do startu. A hra mě začíná mít asi ráda. Dobrá, podíváme se, jestli máme panenku. Nemáme. Nedýchčím zatím nikde. Zatím je docela asi brzo. Zrcadlo není. Taroty nejsou. Tady nic být ani nemůže. Tady není. Že není. To ještě může být. Říkejte mi, že je tam penta. Který jsem si nevšiml. Krabička, karty, packa. Panenka, zrcadlo, zrcadlo. Neříkejte mi, že já jsem si vážně nevšimnul penty. Ty krás. OK. Já jsem byl tak nadšený z té kostičky, že jsem prostě nedával pozor. 16. 17. Tady šíleně dlouho, demon to nebude. 7. A jo.
7, tak 7, ještě koukneme preventivně tady. No tak to je luxus. To je úplně nejlepší možná varianta, jako nic lepšího být popravdě ani nemůže. Dobrá. Takže hele, jdeme sem klasicky naší oblíbenou výbavu. Já jsem si tady zase kretén nechal. Ano. Maček. No krásný. Krásný. Jeme v dva. Zajímavý, že se projevuje vedle. Úplně ideální, ale nevadí. Máme orby. Řekneme teplotu. 4 stupně, to docela jde. Tak. Máme orbíky, první důkaz. Tady teda vůbec nic neznamená, Senity je zatím úplně nádherně. Jo, hele, jak tam krásně lítá ta orba, ty kdyby to ještě ukázalo toho ducha. Nechce. No jo, no, co na plat. Knížka, krucík, pak uděláme ještě test sůl. Test se solí je super, už teda si můžeme rozsvítit. Vidím tady všude jak světluška, zatím to asi Merka nebude, protože mu to zjevně moc nevadí. Dáme sem křížek. Tady zatím s ničím moc nehejbeš, zkontrolujeme teplotu, zkontrolujeme psaní. 8 zatím ní. Dobrá, jdeme teda na test se solí. Dotek zatím taky nic nevidím. Luxusní tyhle dotky, to se mi tak hrozně líbí. A korby už nepotřebujeme. Už máme, ty už jsme viděli. Ale nemáme zatím žádné jiné důkazy. Je trošku nemilé. Kolečko nevidím. Píšeš. Wow. Pěkně napsal. Ale zkusíme, jestli mi vyjde interakce a psaní. Jo. IMF 2, takže duch nám píše. Trošku škoda, že tady nemáme žádný ty otisky. No to by se měli trošku jednodušší. Tady na špatný místě. Ale jak hezky čárá do té knížky, to je dobrý. A krví, hele, bude freezing. Já si myslím, že bude freezing. To skoro vypadá, že bude freezing. Počkat, patrku se můžeme hodit. Tak, máme ještě furu fotek a on zatím s ničím moc nehejbe, no. Takže psaní ducha. Taja Revenant nebo... Marečko, takže zase ta samá kombinace. Takže Spirit Box, Doty, nebo Freezing. Ale tady bych to fakt viděl spíš na ten Freezing. Kde je ta třetí sůl? Udělal. Jakože drcnu do kamery. Máme freezing, je to revé. Výborně. Tak popravdě s revenantem jsem úplně jako nepočítal.
Ale dobrý. Easy. A tam mrznutí člověk ještě, aby nastyt. Senzor pohybu, svědek ducha a nechte, aby svouknu svíčku. Takže dáme mu tam senzor pohybu. Zatím je ten reve docela hodnej, jako nutno říct. To jako líbí. Tak, máme docela hezky. Takže to můžeme zapálit rovnou ve vanu. Tak, ještě by to chtělo toho svědka. Svědka ho teda neuvidím, ale jako zjevit by se teda jako mohl. Ale máme ještě dost fotek, já sem hodím ještě jednu sůl. Ono co si budem. Když už, tak už. A máme svíčku. A sůl je tady. Jo, já nevím, kam se poděla ta poslední, což mě trošku mrzí. Tak, to produpal docela rychle, chlapec. Ale ta knížka je dobrá, tyjo. To už jsou jiný malůvky. Ten UFO nechce, no. Senzor máme už zaručeně taky, si myslím. A ještě by to teda chtělo snímek ducha, no. Můžeš si ukázat? Zjev se. Ukaž se. Bych taky měla si udělat, až když budu mít smadže, co? Tam má vyfocenou svíčku, ale to už bohužel, no. Takže já ji vlastně můžu zapálit, tak to je jako dobrý. Jo, počkej, on je to zrovna reve, to není úplně jako dobrý. Jo, ale co dělá? Tím byl asi necvak. Paknul. Víčka. Poslední sůl, hele, asi dobrý. Jako poslední úkol mi teda nebude, ale to není takový problém. Tak jo. Máme reve. Je označený, spokojený. A já taky. Výborně. Ježíš, že by bylo všechno takhle jednoduchý. Ne, to bylo vážně jako pěkný. Vypadá to teplo, takže se na ní musí čekat, ale. To bylo docela jako dobré. Jako na mý poměry to bylo dobrý. Pořád v té hře nemám zdaleka jako tolik hodin, takže. Já jsem spokojený. Takhle, když mám přes 1000, tak si říkám, že to je prostě jako wow. No. Krásně jak to skáče. Pecka. No a to je pro tenhle díl všechno. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, určitě dejte palec nahoru. Jestli nemáte, dejte odběr, pište komentáře a někdy příště.